Vítám vás všechny na vzdělávacím okénku dnešním, který bude na téma Blazor autentizace. Jenom vás poprosím, aspoň někoho vydejte signál, jestli je slyšet zvuk. Slyšíte mě? Ano. Jo, zvuk je slyšet a sdílená obrazovka taky. Super, děkuju. Poprvé to zkoušíme online, tak to snad bude fungovat. Blazor autentizace. Blazor autentizace, když vyšel Blazor na začátku, tak tam jako autentizace připravená nebyla žádná. Potom postupně se tam začaly objevovat nějaký náznaky a v podstatě nějaká systematická autentizace přišla až teďka vlastně s posledním preview 3.2, nebo jak to začali označovat a tak dále. A já vám nejdřív řeknu takový nějaký celkový koncept, jak to tam je zamýšlený s tou autentizací. A potom se podíváme i na konkrétní implementaci, a například pomocí Identity serveru a OpenID Connectu, která tam je vlastně jako součást jedný z těch možných šablon, který si můžete zvolit. A dneska já to budu vyprávět vlastně na tom hostingovém uspořádání z Blazor Web Assembly. To znamená v okamžiku, kdy opravdu ten klient běží v browseru a server běží samostatně. A v případě, kdy používáte Blazor server, tak já občas upozorním na nějaké nuance, ale v zásadě tam je to všechno jednodušší. Proč je to jednodušší? Protože vlastně v případě toho serveru tam máte de facto jeden kontext autentizační a všechno je to zapouzdřený v tom serveru a nemusíte se bát řešit, že třeba když skryjete část uživatelského rozhraní, takže se vám na to někdo dostane, na ty věci, které prostě nemáte, máte ošetření jenom tím samotným skrytím. Zatímco v případě toho klientského Blazor Web Assembly, tam je potřeba si dát velký pozor na to, že vlastně jedinou autoritou toho jako řízení přístupů a té autorizace jako takový musí být zásadně server. A veškerý přístupy a oprávněnost přístupů, ať už na data nebo na cokoliv jiného, tak musí řídit vlastně to serverový API. A vlastně to musí rozhodovat o tom, co komu dovolí nebo ne. No a na straně toho Blazoru samotného, na straně toho klienta, tam v podstatě ta autentizace má jenom dvě roviny. Jedna ta rovina je o tom, že ten klient samozřejmě musí tomu serveru při té komunikaci toho klienta nějak vlastně zprostředkovat identitu toho uživatele. To znamená typicky, že jo, když volá ty APIčka toho serveru, tak k ním přidávat ten authorization token. A podíváme se, kde ho si ho, jak si ho jako získá, udrží a jak ho tam přibaluje. No a druhý potenciální úkol toho klienta, toho Blazoru, je přizpůsobovat případně uživatelský rozhraní podle toho, jaký ten uživatel má třeba roli a co kam může a nemůže. Ale v podstatě je to jenom jako UX záležitost ve smyslu, aby ten uživatel se v tom dobře orientoval a viděl tam jenom to, co má. Ale není to autorizace v pravém slova smyslu, že by to tomu člověku jakkoliv bránilo ty operace udělat. Prostě to, co posíláte na klienta, je jako nedůvěryhodný v tomhle tom a může to kdokoliv modifikovat a jakkoliv s tím pracovat. A ten server je tam o to, aby ochránil tu vlastně centrální část před jakýmkoliv neoprávněným přístupem. Tak. A na čem vlastně je ta autentizace, autorizace v Blazoru založená? A Blazor tím, že vychází z konceptu ASP.NET, tak vlastně se pokouší co nejvíc na to navázat a převzít maximum toho, co jde, co už tam v tom ASP.NET je připravený. Takže například atribut authorize, který znáte třeba z MVCčka, můžete ho dávat na kontrolery a tak dále, tak ten funguje i tady. Nejenom teda samozřejmě, že tady
je serverová část toho Blazoru, nebo toho Blazoru, prostě toho hostingového modelu, a když si vyberu nějaký kontroler, třeba tady Weather Forecast Controller, tak na něm je ten atribut Authorize, ale tohle ten atribut Authorize v podstatě a tenhle ten serverový autorizační, autentizační model je něco, co známe z jakýkoliv jiný aplikace. Prostě teď jsem na té části, která je web API. A to web API tady chráním před nějakým neoprávněným přístupem. Na druhou stranu, úplně ten samý koncept je teda použitý i na straně toho klienta. A pokud si tady vyberu nějaký třeba fetch data, myslím, stránku fetch data, tak ta mezi atributama té samotné komponenty stránky v tomhle případě, tak může mít taky atribut authorize. A je to ten samý atribut authorize, který může mít ty samý i vlastně parametry, kde můžu tomu zadávat role nebo policy, který potom i řídí, jaký další přístupy k té komponentě nebo k té stránce mají být. A to je možná ještě taky důležitý zdůraznit, že v případě Blazoru se ta autorizace vyhodnocuje jenom na úrovni stránek. Jo, to znamená, nedává smysl a nebude vám dobře fungovat, pokud vlastně ten atribut authorize dáte na nějakou vnitřní komponentu, která bude použita někde uvnitř stránky. Tu autorizaci tam totiž vyhodnocuje router, který dává dohromady potom celý ten strom těch komponent a ten si jich všímá jenom na úrovni těch stránek. Kromě toho, že vlastně je tam tenhle ten atribut authorize, který de facto tam jako přidává jenom nějaký metadata k těm komponentám, k těm stránkám o tom, kdy se mají zpřístupnit a kdy ne, tak je tam kolem toho takový jako ekosystém, jakým způsobem se tam ta autentizace vyhodnocuje, předává. Vlastně, když bych si to připodobnil k nějaký klasický JavaScriptový reaktí nebo nějaký jiný frontendový single page aplikaci, tak ta autentizace v podstatě není nic jiného než stav. Je to jeden ze stavů té aplikace. Takže v podstatě je tam nějaký úkol state managementu, jak tu autentizaci, když už se získá, a to, jak se získá, se podíváme o kousek dál, ale jak ji nějakým způsobem v rámci té aplikace držet. Ten Blazor na to má nastavený mechanismus takovej, že vlastně středobodem celého toho autentizačního mechanismu je abstrakce, abstraktní třída, od který potom vznikají různé implementace, která se jmenuje Authentication State Provider. Ten Authentication State Provider, pokud bych vám ho někde ukázal v nějakým jednoduchým podobě, že třeba kliknu na předka a nechám si ho disassemblovat, tak on je hodně triviální. Jestli to je přečtení pro všechny. Ten Authentication State Provider je teda abstrakce, která v podstatě se stará o jediný, zásadní, a to je, že tam je metoda getAuthenticationState async, která vrací nějakou instanci nebo task, který vlastně obaluje authentication state. A ten authentication state na sobě v podstatě má toho usera, což jsou ty claims principly, a to je všechno. Jo, takovýhle primitivní stav tam je. No a druhým úkolem toho Authentication State Provideru, což je teda jakoby nějaká servisa, která tam je zaregistrovaná mezi servisama a vy tam buď musíte dát nějakou svoji custom implementaci, anebo
právě všechny ty šablony a už ta to poslední preview už tam má připravený pro vás ty implementace. Ale abyste pochopili, o čem to celý je, tak tahle ta servisa, která se o všechno stará, tak vlastně má za úkol mít implementovaný to, jakým způsobem zjistit ten autentizační stav. A potom má za úkol distribuovat notifikace o změně. Ono v tom public interfaceu je tam událost, Authentication State Changed Handler, a protected je tam metoda notify Authentication State Changed. Takže vlastně vy, pokud byste dělali vlastní implementaci a dojde k nějakým způsobem ke změně toho autentizačního stavu, třeba dojde k odhlášení nebo prostě jakkoliv se dozvíte v tu chvíli o nějaký změně toho autentizačního stavu, tak vlastně prostřednictvím toho volání té metody notify authentication state changed dojde k distribuci tohle z toho té změny na všechny odběratele té události. No, ve skutečnosti, aby každá jednotlivá komponenta a prostě kde kdo se tam vyskytuje v celém tom ekosystému, se nemuseli starat o odběr tady téhle z té události a začít řešit, když byste třeba na stránce měli vpravo nahoře zobrazený, kdo je zrovna přihlášený a teď byste se odhlásili a něco takového, tak abyste pro tenhle ten scénář nemuseli být přihlášený vlastně k odběru tady té události změny stavu. Jo? A představte si to, že tohle je jako svým způsobem něco jako state management store, který prostě poskytuje tu událost změny stavu a poskytuje ty data samotný o tom stavu autentizačním, tak abyste se nemuseli s těma svýma jednotlivýma situacema přihlašovat k odběru té změny, tak ve skutečnosti je to celý uspořádaný tak, že někde vyšší úrovni té aplikace, typicky v tom Appraiser, existuje Cascading Authentication State komponenta, která vlastně ten Authentication State distribuuje potom dál ve formě Cascading parametru. Celý ten smysl v tomhle tom je takovej, že vlastně jenom tahle jakoby high level komponenta potom je přihlášená k té události, kterou jsme viděli, tady k té události Authentication State Changed. A ona vlastně se stará o to, že když se dozví o změně toho autentizačního stavu, tak vlastně se změní ten parametr, cascading parametr, a tím vlastně vestavěným mechanismem celého toho Blazoru o tom, jak se stará o změny parametrů a ta kaskáda, jak dál potom funguje směrem dolů, tak se o tom dozví všechny další komponenty. No a ty další komponenty, které se o tom dozvídají a zajímají se o ten stav, ten authentication state, tak ty buď jsou tam nějaký vestavěný, připravený, jako třeba tady vidíme to authorize route view, což není nic jiného než prostě komponenta, která normálně, kdybyste neměli autentizaci, autorizaci, tak je to prostě komponenta, která se stará o vlastně vyhodnocení tady ve spolupráci s tím routerem, o vyhodnocení těch route a zobrazení té správné cílové komponenty, pokud někdo přijde na konkrétní URL. No a tím, že to je Authorized Route View, tak on vlastně navíc se třeba postará o to, že vyhodnotí ten atribut Authorize. Jo? Tímhle s tím, touhle komponentou je to celý propojený s tím, že když na nějakým jiný komponentě je ten atribut Authorize, tak ten router potom vlastně při tom, když má tu komponentu vlastně zapojit a vyrenderovat a najít, tak ještě zkontroluje tu autorizaci. No a když není splněná podle toho atributu authorized, tak vlastně vyvolá tady tu sekci not authorized. Jo? A kde tady dovnitř si můžete dát cokoliv chcete,
A tady v případě té šablony, to, co já tady ukazuju, jeden z těch dvou projektů, co tady ukazuju, je ta jakoby čistá šablona se zapnutou autentizací. Hned vám ukážu, jak se to dělá. Tak to, co tady třeba zrovna vidíte, je prostě redirect to login, což není nic jiného než existující tady komponenta redirect to login. To není jako předpřipravená, ale je součástí té šablony, která na sobě má akorát redirect na nějaký URL s return URL zpátky. K tomu se postupně dostanu, jak je postavená tady tahle šablona, jak to v ní funguje, ale když zůstanu ještě u vlastně těch předpřipravených věcí, které jsou závislé na tom cascading authentication state vlastně na téhle komponentě, která zprostředkovává ten cascading parameter, tak kromě toho Authorize Route View jsou tam další. Například, když bych se podíval třeba tady do Login Display komponenty, tak ona tady používá komponentu Authorize View. Hodně podobná existovala i ve webformech existuje, jo? A teď mi vypadlo, jak se jmenuje, jo? Ale principiálně jde to o to, že to je komponenta, která podle toho, jestli je splněná autorizace nebo není splněná autorizace, tak rendruje nebo prostě pošle buď v sekci A nebo sekci B. Jo? I tady jde nastavovat role a policy, stejně tak jako na tom atributu authorize. Akorát, že ten atribut se vždycky týká celé stránky, zatímco tahle komponenta může být použita uvnitř už kdekoliv, jakýkoliv jiný komponenty, stránky, čehokoliv a týká se jenom prostě té příslušné sekce. Jo, a zase to není nic jiného, než kdybychom se podívali na implementaci tady tohle z toho Authorize View, tak tahle ta komponenta je vlastně využívá to cascading parametru authentication state nebo authentication state provider a z něj čerpá ty informace o tom, co je autorizováno, jestli je autorizováno nebo neautorizováno. Kdybyste chtěli vytvořit vlastní komponentu, která tímhle způsobem bude čerpat ty data, tak tady, jestli se nemýlím, tak ten příklad by mohl být nevím, jestli ho tady mají. No, není tady, ale kdybych to někde chtěl, třeba tady v tomhle tom login display, kdybych tady chtěl udělat další sekci, která vlastně bude místo toho Authorize View zobrazovat něco, co je závislý na té autentizaci, autorizaci, tak vlastně ty komponenty, které tímhle způsobem jsou implementované, tak potom si regulérně nechají nainjektovat ten cascading parameter, který je typu, a teď je to task, a je to task právě nad tím authentication state providerem. Takže tady bych si to nazval nějak, ale myslím, že ty komponenty to už musí public, že jo, dneska. Myslím, že nemusí. Tak minimálně mají, no. No a potom vlastně v čemkoliv to potřebuju, tak si musím vlastně z toho tasku to vyzvednout awaitem, normálně jako výsledek toho tasku. No, teď tady asi nebudu psát a
Jde o to, že co tím vlastně chci zdůraznit, že namísto, abyste si sem nechali nainjektovat přímo tady tenhle ten state provider, což by znamenalo, že dostanete instanci toho state providera, která sice na sobě potom má tu metodu get authentication state async, ale vlastně byste si ručně museli složitě řešit, že se pokud chcete jako reagovat na změny té autentizace, tak byste se museli přihlásit k té události authentication state changed. Zatímco, když použijete ten cascading parameter, tak vlastně to vaše přerendrování a to celý ten životní cyklus proběhne díky změně toho cascading parametru. A nemusíte se starat o vlastně to přihlašování a co přihlašování, hlavně odhlašování, jo, protože jeden z těch hlavních problémů toho state managementu je, že jakmile se kdekoliv přihlašujete k tý odběru té události se svojí komponentou, tak vlastně tím vytváříte referenci, hard referenci většinou v rámci prostě managed heapu. A když ta vaše komponenta potom vypadává vlastně z toho stromu těch komponent, tak je potřeba se odhlásit od toho. Jo? Takže byste museli řešit i disposable a odhlašování se od toho a další rizikové situace, které to zbytečně komplikují. Takže ten triviální mechanismus je přes ten cascading parameter. No a co dál vás tam... Tady, co jsem třeba ještě nezmínil, tak to Authorize View, kromě toho, že má ty dvě sekce, tak ještě poskytuje kontext. Jo? Ten si samozřejmě můžete přejmenovat tak jako jakýkoliv jiný. A teď já nevím, jak se to tady jmenuje. Jste si dali, myslím, nějaký jméno, to teď nechci tady teď komplikovat, ale je tam kontext, který máte toho usera taky k dispozici. No, takže z pohledu vlastně jakoby klientského programátora, který dostává nějakou připravenou aplikaci, která má na sobě připravenou tu autentizační infrastrukturu, tak vás vlastně de facto zajímá hlavně to, že musíte ochránit stranu serveru, všechny endpointy APIčkový prostě si musí hlídat autorizaci, že někdo naleze na cizí data, tohle prostě musí být zabetonovaný na straně serveru. A na straně toho klienta, abyste byli schopni ovládat to uživatelské rozhraní, tak stačí vlastně pár těchto z těch triviálních věcí typu Authorize View a ten cascading parameter a tím už to celé poskládáte dohromady. No a teď, kdybych chtěl trošku proniknout do toho, jak je to třeba udělané v případě některých těch konkrétních implementací. A v tuhle chvíli existují, myslím, tři šablony pro to WebAssembly Hosted Regime. Jedna z nich je pro využití identity serveru, klasický prostě na straně té serverové aplikace ASP.NET Identity a Identity server pro to, aby vlastně on zařídil ten OpenID Connect vůči v uvozovkách sám sobě. Jo? Potom klientem toho OpenID Connectu je tady tenhle ten klient a serverem toho OpenID Connectu je vlastně ten váš server, v kterém je to ASP.NET Identity uspořádání. Za chviličku ukážu. A další šablona, která tam je, je která vám umožní autentizaci vůči Azure Active Directory, ať už velký, anebo B2C. A další šablona, která tam je, tak je, myslím, Windows autentizace. Jo, pokud chcete použít integrovaný ověřování. Ty šablony zatím z Visual Studia je z nich použitelná jedna, jenom ta první, ta s tím Identity serverem. A ty ostatní vlastně jsou zatím přístupný jenom z příkazový řádky. Jo? Ten tooling na Visual Studio, když bych si tady otevřel další Visual Studio a chtěl zakládat novou šablonu, nebo nový projekt teda.
No. Nebudu vyplňovat nic, no tady vypomalený teda. Jo, tak při tom startu, tady v té sekci Authentication a ten režim, který já teďka chci, je ASP.NET Core Hosted, tak tady si můžu zvolit ty jednotlivé možnosti, respektive v tuhle chvíli je to tady tak jakoby rozpracovaný, oni to nestihli do toho releaseu, takže to UI v tuhle chvíli umožňuje jako jenom ty individual user accounts, jenom prostřednictvím tady tohle z toho Store User Accounts in App, což právě založí to uspořádání s tím Identity serverem, s tím ASP.NET Core Identity a Identity serverem jenom standalone vůči sobě. Což vám za chviličku ukážu. Tyhle ty další možnosti teda v tuhle chvíli zatím jdou jenom prostřednictvím příkazový řádky, .NET New a tak dále. A nebudu to teď klikat, abych na to nečekal, protože to, co ve skutečnosti tady mám otevřenýho, tak je přesně ono. A tady tenhle ten Blazor App 1 Auth je čistá šablona. Jo, kromě tady těchto dvou řádků jsem do toho nezasahoval. A zkusím vám teď v rychlosti představit, co on tam ve skutečnosti udělal. A... Tak já si to tady... Otvírám. Na straně toho serveru je klasický vlastně uspořádání OpenID Connect Identity serveru. To znamená, když půjdu od programu a od startupu, tak ve startupu vlastně je nakonfigurovaný prostě DB kontext, který používá prostě teď tady nějaký SQL server a tak dále. A používá se tady identity, je tady založený nějaký user, který v tuhle chvíli prostě dědí z identity useru. Je to prostě klasický uspořádání ASP.NET Core Identity s použitím identity serveru. Takže se tady registruje i identity server a registruje se tady tohle API authorization. Jo, tohle to vlastně zajišťuje, aby potom si to všímalo těch, je to pomůcka pro tu infrastrukturu, aby přicházející ty JVT tokeny a ten authorize atribut, který tam je vlastně na těch kontrolerech a tak dále, všechno to do sebe dohromady hrálo. Jo, společně tady s těma všema dalšíma věcma, které tady jsou. A je tady i v tom configuru samotným middleware je zaregistrovaný, takže use authentication, use identity server a use authorization. Zase jedna z těch věcí, který to tady zajišťuje, je, že to registruje ty endpointy toho OpenID Connectu, aby vlastně, když přicházejí takový ty OpenID Connect requesty, aby ta serverová část dokázala odpovídat. Stejně tak je tady zaregistrovaný i defaultní UI, takový ty vjučka pro přihlašování a podobné věci. To uspořádání totiž ve skutečnosti v tomhle případě je tak, že když někdo leze na tu vaší Blazor frontend aplikaci a tam se vyhodnocuje v ní ta autentizace, jestli ten člověk je přihlášený, a ten redirect, který se tady děje na tohle authentication lomeno login, tak tohle authentication lomeno login není blazorová část, ale jde to na klasickou jakoby serverový odbavení na ten identity server. Jo? Když to pustím, tak si všimněte, že vlastně ona na začátku v rootu sice načítá Blazorovou aplikaci, no, zdar, to bude tady se všema tím vysíláním a nahráváním dneska asi na díl. Jo, on v tuhle chvíli normálně načítá a nahrává, spouští WebAssembly Blazorovou aplikaci,
ale tady s tím sekci authorizing, kde on v tuhle tu chvíli asynchronně vyhodnocuje a normálně to je jako v řádu, no, tak teď se tam něco poskákalo ještě ke všemu. A asi jak jsem do toho zasahoval, tak jsem se tam někde naseknul nějakou chybu. A já nechám tady, už jsem si to zavřel. A to je jedno teď, tak on vlastně v tu chvíli přechází regulérně na tu serverovou část a provede se prostě redirect na tenhle ten authentication login, kde je normální přihlašovací dialog, tak jak ho znáte prostě z MVCčkových a dalších aplikací a odbavuje se to ze serveru, normálně serverovejma výučkama. A takže to je jakoby serverová část, která samozřejmě i na těch kontrolerech dává k dispozici to authorize a tady prostě se o to musíte serverově postarat. Navíc je tady prostě nějaký OpenID Connect kontroler, který vlastně poskytuje tomu klientovi konfiguraci. Jo? To je tady vlastně jakoby ad hoc dopsaný, dá se předpokládat, že možná se to stane součástí taky té konfigurace a nebude to muset takhle vznikat samostatně. Jo? A je tady samozřejmě konfigurace k tomu. Jo? Tady jenom má konfigurace identity serveru a tak dále. No a ta klientská část, tam se to taky celý odehrává v tom program CS. A tady vlastně akorát je add API authorization, která vlastně de facto se stará o celý ten mechanismus, vlastně, co tomu hlavně dává, je implementace toho implementace toho authentication state provideru. A ta implementace, která tam je, tak tam prostě je nějaký mechanismus, který si drží ty tokeny, vyzvedává si ty tokeny a všechny tyhle ty věci, tak jak funguje celý ten handshake toho OpenID Connectu. Ono dokonce, když se podíváte do toho index HTML, tak se tam používá, teď já jsem ve vedlejším projektu, tady v téhle šabloně, když se podíváte do index.html, tak se tam dokonce používá javascriptová část authentication service, což není nic jiného než ovrepovaný nějaký ten klasický OpenID Connect client javascriptový, který vlastně odbavuje tady vlastně tu OpenID Connect handshakey a všechny tyhle věci kolem toho. A ta blazerová část s tím jakoby hraje dohromady a stará se o to všechno prostřednictvím toho, té implementace toho authentication state provideru příslušného. No, ještě vám ukážu jednu věc a to je vlastně, když si chcete udělat autentizaci v podstatě úplně po svým. Jo. To je prostě, dokud tam nic nebylo, teď v tom posledním preview přibyly tady tyhle ty jako extension metody a ty připravené implementace toho authentication state provider a všechny tyhle ty věci, který vlastně třeba pro to OpenID Connect a ten Azure Active Directory a pro tyhle scénáře vám to všechno vyřeší vlastně na jednu, dvě řádky. Ale dokud nic z toho nebylo, tak vlastně bylo možné si tu autentizaci kompletně implementovat po svým. A já vám tady třeba na tom projektu AskMe v rychlosti ukážu, jak třeba taková implementace může vypadat. A něco, co je třeba blízký forms autentizaci, tak jak ji znáte, že se přihlašují pomocí nějakého formuláře. Akorát, že potom tam nevzniká cookie, ale je tam nějaký token, který si pamatuju a je to ve skutečnosti ten JVT token, který potom se přibaluje ke všem těm APIčkám. Jo. Takže když bych vám to představil na tomhle tom projektu, kde tady není žádný prostě JavaScript, který by řešil OpenID Connect nebo nějaký takovýhle mechanismus, tak tady to AskMe ve skutečnosti vlastně má samozřejmě v tom rootovém v appraiseru ten cascading authentication state a má tam ten redirect to login page. Ale když se tady podívám na ten redirect to login page, jak vypadá,
tak ten mě směřuje na account login. Ten account login, který tady je, ve skutečnosti není nějaká serverová část, ale je to regulérně mezi pages je account login, kde je prostě přihlašovací formulář. Normálně client-side formulář, tak jak byste třeba, jak ho máme třeba na Goranovi ve webformech, kam ten uživatel má zadat jméno, heslo. No a v tom code behindu tady v tomhle tom já v podstatě ten login sesbírám ten input model a posílám ho přes APIčko na server, kde mám vlastně autentizační endpoint, který přijímá prostě ten input model s tím heslem a jménem a tak a vrací mi vlastně, jestli se to povedlo nebo ne. Jo. Takže když bych šel normálně na server a na serveru vám ukázal tady nějaký account controller, tak tady prostě pomocí ASP.NET identity, ale ne identity serveru, ale čistýho ASP.NET identity, je tady prostě login, který dostává input model a tady probíhá klasický prostě pokus o přihlášení. Když se povede, tak to vrátí nějaký view model jako APIčko. Když se nepovede, vrací to jiný view model a tak dále. Jo? Takže tady třeba, jo, tady je teda to, že se to nepovedlo, takže to vrací successful false a nezdařilo se. Když se to povede, tak to postaví nějaký ten vlastně JVT token a ten JVT token to pošle jako součást toho responsu, jako součást toho view modelu. Jo, takže prostě klasická API komunikace. Jo, a tady vlastně tenhle ten příjemce, který tady je na ten login, když se podívám do té jeho implementace, tak on si zavolá ten endpoint a potom vlastně na tom authentication state provideru, na té mojí implementaci authentication state provideru, mu ten vlastně token předá. A když to je neúspěšný, tak jenom mu řekne jako odhlásit. No a tím se dostáváme k tomu, jak vypadá ta možná implementace toho authentication state provideru. V tomhle případě jako malinko bohatší, ale když půjdu od těch věcí, které vlastně jakoby jsme viděli, tak když se teda někdo přihlásí, tak je to tady tohle set authenticated user login, kde se tady dostává token a případně jestli si zaškrt, že si to má remember me nebo ne, tak ve skutečnosti se tady vlastně provede to, že ten token, já si ho někam uložím, tady v tom set tokenu, když se podíváte na implementaci toho set tokenu, tak já prostě si to potřebuji někam uložit. Buď si to můžu ukládat jenom sám sobě, tady do nějaký token cache, což v podstatě není nic jiného, než vlastně nad, dejme tomu, singletonem, tady nějaký field. A nebo já v tomhle případě to propisuju do session storage nebo local storage, podle toho, jestli ten uživatel chce, abych si ho pamatoval nebo ne. Jo, když nechce, abych si ho pamatoval, tak to jde do session storage. Když si chce, abych si ho pamatoval, tak to jde do local storage. Jo. Samozřejmě nezávisle na tom, kde to je uložený, tak pořád ten token musí být platný. Ten musí mít nějakou platnost a to řídí server. Jo? Ten mi prostě, ten, důležitý je tam ten server, ten mi vydal token. A tohle je jenom nějaký sugar kolem toho, kam jsem si to uložil a co s tím dělám. Každopádně já si tady nějakým způsobem uložím ten token a ten token, když už jsem teda dostal tu informaci o tom, že se někdo přihlásil, uložím si token a zároveň rozešlu notifikaci, že došlo ke změně toho stavu, authentication stavu. Jo? Což je vlastně ta vlastně protected metoda na tom abstraktovi, která vlastně provolá ty události všichni, kdo jsou na mě přihlášený. Jo? Reálně je na mě přihlášený v podstatě akorát tenhle ten cascading authentication state komponenta, která poskytuje ten stav směrem dolů. Takže rozešlu notifikaci. Co dál tady v tomhle tom authentication state provideru je,
tak on samozřejmě musí umět odpovědět na tu otázku Get Authentication State Async, což je vlastně ten předepsaný abstraktní metoda, kterou musí implementovat. No a tam není nic jiného, než on musí vlastně vrátit ovrepovaný ten token, že jo, v podstatě, nebo ten principl, který na sobě má i ten, nebo z toho tokenu postavený ten principl, protože ten token, vlastně ten JVT token, to je JSON, který v sobě má ty claimsy a ví prostě, co jsem za uživatele a tak. Jo, takže tady ty ostatní metody, co jsou tady, tak je v podstatě už jenom o tom, že z toho tokenu vyzvedávám ty data a nějak z toho skládám tenhle ten claims principle, ale vlastně tady není žádný další už jako raketová věda. Jo, tady je nějaký extract claimů z toho JVTčka a tak dále, nějaký Base64 padding a podobný ptákoviny. Ale vlastně úplně celý tenhle ten authentication state provider je teda jenom o tom, že dokáže dostat informaci o tom, že se někdo přihlásil, tu si uloží teda do cache, local storage, session storage, prostě někam si to uloží a rozešle notifikaci, nebo dostane informaci o tom, že se někdo odhlásil, pak vlastně provede to samý s nulem, což v podstatě způsobí tomu, že se vymažou ty cache a tak, vymažou se ty local storage, session storage a rozešle se notifikace o tom, že přihlášený není nikdo. No a pak musí být schopný odbavit tady tenhle ten get authentication state. No a o tom to vlastně úplně celý je, potom vlastně v okamžiku, kdy tohle to mám, tak jako celá ta aplikace začne fungovat. Jediné, co tady ještě vlastně potřebuju řešit, je, že když volám ty serverový apička, tak aby se mi tam ten bearer token, ten authorization token, přibalil ke každému tomu volání. V případě, kdy to je ta šablona, tak ta to dělá sama. Nedělá. Jestli jsem to dobře viděl, tak ta to nedělá. Tady, když se provolává někde nějaký ten weather forecast, tak to tady zatím řeší ručně. Jo. Tady je vidět, jak tomu HTTP klientovi, který ho používají na provolání toho serveru, tak jak mu dávají vlastně tady ten authorization token. No a já, abych to nemusel dělat po každý znova a znova a starat se o to, tak v případě toho Ask Me, tam je to vyřešený centrálně a tam je to vyřešený tak, že vlastně, když bych se podíval třeba na nějakou část, která vyzvedává data, tady jsou servisy, a dejme tomu třeba tady vyzvedávám ty otázky, tak si všimněte, že tady prostě čistě volám toho HTTP klienta, to get JSON async a vůbec se nestarám o to, abych tomu předával ten authorization token. To, že tomu předávám ten authorization token, tak je ve skutečnosti zařízený v registraci, myslím, už na úrovni toho programu, kde tady používám API HTTP message handler, jo. Teď nechci tady do detailu procházet všechny ty ptákoviny kolem o tom, jak prostě se tady nastavuje HTTP client pro nějaký konkrétní situace a tak dále. Ale principiálně jde o to, že je tam nějaký API HTTP message handler, který se pro tyhle ty volání těch serverových apíček používá. No a ten vlastně, když v něm overriduju tu metodu send async, protože vlastně to má nějakýho jakoby předka jako templateovanýho delegating handler, kde vlastně já, v podstatě to je dekorátor, jo, když to tak řeknu. Prostě já tady odekoruju to volání a oddeleguju to volání na nějaký ten původní handler. Jo. Já nechci tady řešit všechny ty věci kolem HTTP komunikace a HTTP messagingu, ale chci to jenom obalit. No. Takže já v tomhle tom send asyncu tady vlastně někde v téhle části si zajišťuju, aby tam ten authentication header byl nastavený. A ještě si tady jakoby rovnou zpracovávám tu odezvu podle status kódu, případně
a to směřuju na nějaký další stránky, které buď mě nechají přihlásit, nebo prostě zprostředkou i tu serverovou chybu nějak do UI. V podstatě redirecty tady dělám. No a kde ten token tady beru? Středobodem jsme říkali, že je ten authentication state provider, takže tady si ho opravdu jako nainjektuju, ten authentication state provider, a z něj pomocí toho get token async, což je moje teda metoda na tom, ale ta nedělá nic jiného, než že z těch storage vyzvedává ten token, tak k tomu ten token vlastně vyzvednu a přibalím. No, samozřejmě tahle metoda by mohla být i někde mimo ten authentication state provider a mohl by to být nějaký samostatná servisa, která by se jmenovala třeba authentication state store nebo něco takového, která by se starala o to get token a set token, kde to tady bylo. Já jsem to zbalil do jednoho, jo. A dal jsem vlastně tomu provideru zároveň tu funkčnost toho ukládání. Jo, a potom vlastně teda v tomhle tom uspořádání to pro mě znamená, že veškerý, ať už vlastně veškerý volání vůči tomu serveru jsou autentizovaný pomocí toho tokenu. A tím vlastně sdílím vlastně tu autentizaci mezi tím klientem a tím serverem. Tak. Mohl bych vám to ukázat jako spoustu dalšího, ale myslím si, že pro dnešek to bohatě stačilo. Takže dám spíš teď prostor pro nějaké otázky, co vás k tomu napadají. Ptejte se. Já možná, Jirka Grigor. Jestli v tom, aspoň v tom defaultním providerovi je nějak zakomponovaná ta logika return URL, nebo se to musím nějak sám ošefovat? Ta logika return URL v té šabloně toho projektu, ona je zakomponovaná vlastně, appraiser je vlastně ten jakoby rootová komponenta, odkud to celý začíná. Že? A tady vlastně díky tomuhle z tomu uspořádání s routerem a s tím authorized route view, tak vlastně tady je ten redirect na login. Jo, takže on vlastně ten redirect na tu login page, ta šablona jako taková řeší pouze v případě, kdy rendruje UI a měla by se dostat někam na, jakože je uživatel neautorizovaný. Neřeší to, že když ti serverový APIčko vrátí 403, jako že lezeš někam, kam nemáš, tak aby tě přesměrovala na login. Ne, já jsem myslel spíš, že když mě to přesměruje na ten login, tak jestli mi to potom zpátky přesměruje na tu stránku, na který jsem původně byl. Jo, takhle. Tahle ta šablona jejich nová, tato dělá, a tato dělá díky tomu, že tady tenhle ten redirect to login, když se na něj podíváme, tak on tam přidává return URL a ten server, který ve skutečnosti odbavuje tady tohle authentication login, tak ten server si vlastně všímá toho return URL a když vlastně odbaví tady tohle viewčko nebo prostě tady tuhle stránku prostě nějakým tím úspěšným přihlášením, tak potom vlastně tě redirectuje na tohle z toho return URL. Kdybychom to chtěli řešit v tom uspořádání s tím ask me, tak bychom to vlastně museli vyřešit tak, že tady tenhle ten redirect to login, co tady máme, by tady musel to return URL přidat taky. A potom vlastně ta login stránka, tahle ta, která tady je, která vlastně přijímá a ten přihlašovací formulář a odesílá ho na server, tak ta vlastně tady v té části Navigate to, kde ona přesměrovává na domovskou stránku, tak tady by musela vzít to Navigate to Return URL. To je všechno. Jo. Ale já jsem to tady v rámci jednoduchosti neřešil, protože zadání bylo jako jedna ku jedný zopakovat funkčnost toho stávajícího ask me a možná, že nevím. Prostě
neřešil jsem to, možná, že to ASMI původní to umí, ale tohle by se sem dalo snadno dopsat. No. A potom v tom serverovém uspořádání, když se posílají přes to signál R-ko ty události, tak ta každá vlastně obalená nějakým, nebo obsahuje nějaký ten token. V případě toho signál R-ka, a to by ti asi líp řekl Jirka, ale tam vlastně ta autentizace je vlastně na úrovni toho otevřeného kanálu celého. Jo, to znamená to, co tam pak teče už uvnitř, tak už vlastně ty jednotlivý message nemají u sebe přibalený nějaký token nebo něco takového. Ale ten otevřený kanál, signál R-kovej sám o sobě vlastně je autentizovaný a ten zprostředkovává potom tomu serveru a ten authorize vlastně kontext. Jo? To znamená to, že můžeš kdekoliv dát to HTTP kontext current user, nebo jak to tam je, teď si to nevím, z hlavy nevybavím, ale prostě, že máš usera k dispozici na straně serveru. To ti zařídí to signál R-kový spojení. Já právě v ten pátek, jsem měl ten den, tak jsem se někam zkoušel doklikat a našel jsem tam, že vlastně on to zabezpečení inicializuje přes, nebo ten token je v query stringu a že vlastně, když vlastně loguješ někde ten provoz, tak to loguješ i s tím security tokenem. A jestli to je jako bezpečný, nebo tak, jestli... To se přiznám, že jako tak detailně to signál R-ko neznám, jak to tam funguje. Na druhou stranu ty tokeny se dělají hodně hodně krátkou platností, jo. Ty tokeny mají podle mě jako jediný účel a to je reconnect, jo. Aby vlastně v okamžiku, kdy vlastně jako je to stavový, a ne jako web formě, že jo, request response, a tak vlastně ten server drží tvůj stav a v okamžiku, kdy se z nějakého důvodu odpojíš, tak prostě máš nějaký timeout jakoby na to, aby si se reconnectil a mohl pokračovat tam, kde jsi skončil. A k tomu podle mě je jakoby to, co říkáš, ale samozřejmě tím, že nic nevidíme, neukazujeme si, tak 100% nejsem jistý, že odpovídám na tvůj dotaz. No. Jo. Oči mám teda trochu pochybnost, že vlastně by fungovalo na serverový uspořádání, je to přidávání toho beareru, vlastně přivolání do toho web API. Vlastně tím, že to je registrovaný jako singletony, tak vlastně na serveru to smysluplný není, že? Protože potřebuje každý uživatel mít nějakou svoji autorizaci. Nevím, jak by to bylo registrovaný. A v tom začíná být jakoby strašně zákeřní to, že ten delegating handler, co Robert ukazoval, není možný mít jako scoped. Protože HTTP klient pro vytváření tady z těch, co to jmenuje, ne delegation handler, ale nějaký jiný handler, tak vlastně pro ně dělá svůj vlastní scope a tím je úplně izolovaný od vlastně toho scopu toho uživatele. No. Nemá jako jak si vyzvednout. Nebo nepřišel jsem na způsob, jak by si mohl od něj něco vyzvednout. Ale to je jako fakt jako hodně internál. Jo. Ale zákeřná věc, teda jako pro mě dost. No. No, to, jako už jsem měl vizit, co jak dělat. Jako v případě toho serveru je každopádně ten životní cyklus jako dost jiný a zrovna ty věci kolem autentizace je potřeba vlastně tam, jako je to jedna z těch infrastrukturních věcí, které tam fungují jinak. Ale v zásadě je to tam celý založený taky na tom, že tam je implementace toho authentication state providera, který přebírá vlastně ten authentication state normálně z HTTP kontextu a do HTTP kontextu ho dostává to signál R-kový spojení. Ale víc detailů jako nevím. Jo, dík. Tak ještě někdo máte tomu nějaké poznámky, doplnění, otázky? Já mám dotaz, Roberte. Vlastně já, když jsem jakoby přihlášený uživatel, tak mám ten token a ten token má nějakou platnost. Mám otevřený počítač vlastně přes noc, mám ho zapnutý a teďka jestli je i možnost vlastně obnovit toho tokenu, čili jako máme na UPVčku ten Silent Renew, tak jestli i tady je tam nějaká možnost obnovit toho tokenu. No, přiznám se, že nevím, jestli ta knihovna, jestli ta šablona a tam, kam to dostali teďka v tom posledním preview, jestli se o to Renew stará sama.
Myslím si, že ano, ale explicitně jsem to jako nikde ani nečetl, ani neověřoval, je to jenom prostě takový nějaký předpoklad. Protože pořád vlastně je to postavený nad tím JavaScriptem, který tam je, a to je vlastně ten OpenID Connect client, který by to měl umět, jo. Tak proto předpokládám trochu, že to využívají, že tohle z toho, co se tady sice jmenuje Authentication Service, ale ve skutečnosti to obaluje toho OpenID Connect klienta, takže se o to stará. Ale víc nevím. A ta moje implementace, ta to neřeší. Tam prostě, když ti vyprší ten token, tak tě to přehodí znova na přihlašovací stránku a já jsem tohle z toho tam neřešil. Jo, zase muselo by se to řešit prostě explicitně někde a v tomhle případě jako dost možná komplikovaně nějakým kontrolováním expirace toho tokenu na pozadí, nějakým, jo, to nebylo by to teď úplně triviální a možná právě proto tam zůstali u toho JavaScriptu, který tam má k dispozici ty workery a takovýhle věci, aby se o ty renew postarali. Díky. Tak jo, jestli je to všechno, nic dalšího vás nenapadá, tak já děkuju za pozornost. Nevím, jestli v této improvizované online podobě to bylo užitečný, srozumitelný a tak dále, ale to asi pak pozbírám někde zpětnou vazbu od vás osobně. Ale myslím si, že jako je to asi cesta, jak teďka ty vzdělávací okýnka nějak dál provozovat. No. Ne u každého to samozřejmě jde, jak říkal Ondra, když potřebuje, aby mu tam někdo se připojoval na Wi-Fi, tak tomu tady z doma nezařídíme, ale jinak bych to chtěl udržet. No. A, tak jo, díky za pozornost a já se odpojuju, přeju zbytek dnes.